soupeři. Dognete, já doufám, že to všechno bude v cajku. Ty jsi fakt blázen. My už máme Nether portál, no to je úžasný. No to je bomba. Nekoupal jsem se, ale cucal kokain. O bože. To je bomba. Bych chtěla, aby třeba ti Melonka, Ježíši Kriste, aby ti Michelinka napsala Lumire ty souřadnice, kde jsme, aby si tam za námi přišel. Dokde to, já nevím, jak dlouho to bude trvat. No jo, vážně, že jo, že to tam je. A proč to neza... Vždyť jsem tam dělal ty alerty kvůli tomu. Extra. Děláš si srandu. Ty vole, já z toho dostanu infarkt. Vždyť jsem to dělal! Ne, to vadí a vadí to dost, ty vole, jsem nasranej, kurva, proč to nejde? Proč se to neukázalo? No já to tady vidím. €9,25. No tak to je pěkná kravina, ty vole, to už na to seru, to tady budu využívat jinou službu, vole, tady to je úplně nahovna. Dognete, a poslal si teda asi 300, že jo? Někdy mi to napiš do soukromí zprávy, kolik si poslal, je to jedno, ale... Do prčic, ty vole, proč jsem to dělal jako debil, než jsem šel na ten. Já jsem ti 250. Tak to je paráda, kámo, já ti strašně moc děkuju, ale ty vole, proč to nefachá? Proč to neukázalo? Jo, chtělo to poplatek. Půjdu na HS, až se koupu cca 50. OK, no tak to jsem teda nasranej. To snad nemyslí vážně. Ale mě to ani neukazuje ta služba. Tyhle to, ne, tak tohle ne, vole, tohle mě fakt jako nebaví.
to nemám náladu teď to tady velé hrát, když to nefunguje tak, jak má. No, to trvá tak dlouho. Tak si to užij. Tyhle, to trvá takovou dobu, to si děláte prdel, ne? Ježíš, já to mám blbě napsaný, já jsem to měl... Ježíši Kriste, zaplať pámu. Ne, počkej, anonym, ne, nech to, dognete, nech to, počkej. Bože. Tenhle kif je hustý a já jsem na to právě scháněl muziku z Ironmana, že jo, samozřejmě. Takže jako, to je cool. Wow.